Takže ahoj, vítám vás ve svém polštářovém království, tedy spíše vítám vás u nového videa a dneska si společně zalistujeme knihou Lukáš a profesor Neptun. Ačkoliv jsem ve svém životě četla už hodně dětských knih, většinou to byly pohádkové, i když se snažili mít nějaký naučný podtext, tak přesto na mě Lukáš a profesor Neptun udělali dojem. Je to kniha, která na mě tak jako více vykukuje z toho, co jsem mezi dětskými knihami načetla. Je to kniha, která byla napsána psycholožkou a zabývá se tím, aby dětem představila člověka s autismem, jak se může projevovat, jak se vůči němu chovat. A vlastně celá tahle kniha je jeden netradiční den malého školáka, který právě tuto poruchu má. Lukáš je malý školák a má svoji oblíbenou hračku profesora Neptuna s tím, že on si ho nosí všude s sebou. A společně mají opravdu velmi rádi astronomii. Říkáte si, že pro malého kloučka tohle není jednoduchý koníček, ale Lukáše to velmi baví. Právě díky autismu má trošičku jiné vnímání světa, takže astronomie mu je blízká, kdežto naopak jeho klasický školní den nebo třeba navazování vztahů, přátelství je něco složitého. A právě o tom kniha je, kde nám ukazuje jeho život, co zvládá, co nezvládá. A je to většími písmenky trošku, že si to děti opravdu můžou přečíst. A na druhou stranu je zde textu méně, je zde spousta obrázků. A mnohdy jsou situace kreslené komiksovým způsobem, zrovna můžete vidět. Kniha je nádherně ilustrovaná od Milana Starého. Opravdu není tu stránka, kterou byste našli bez ilustrace. Každopádně i přesto, že jsou zde trošku větší písmenka, že jsou zde obrázky, aby si děti mohly očima odpočinout, můžou tuhle knihu číst s rodiči, aby se mohli radit o případných situacích, aby je lépe pochopili a porozuměli tomu danému člověku v jejich okolí, co autismus má. Ještě trochu více zalistujeme. Opravdu obrázky jsou krásné, barevné, komunikují s dětmi, mnohdy i způsobem komiksu, komiksového vyprávění. A tahle kniha je perfektní v tom, že není jenom pro děti, ale je i pro rodiče, protože pro rodiče se zde na konci nachází pár stran, kde je ve stručnosti shrnuto právě to, jak se tyto děti postihnuté autismem chovají, jak k ním přistupovat, co jim říkat, jak na ně nereagovat, aby vše proběhlo v pořádku. A jako bonus se autorka knihy připravila pro děti pracovní listy, které najdete zdarma ke stažení na internetu. Určitě vám někde pod video hodím odkaz. Jinak tato kniha se nachází v nové řadě, která se jmenuje Má to háček a má pomoci dětem porozumět různým životním situacím nebo právě netradičním onemocněním. A právě to je Lukáš a jeho autismus. Takže to je malý Lukáš a jeho profesor Neptun od české spisovatelky, autorky a psycholožky Petry Štárkové. Takže pokud hledáte něco poučného pro své děti nebo máte ve svém okolí autistu, byli byste rádi, aby vaše děti tomuto porozuměli, určitě je tato kniha vhodnou volbou. To by ode mě dneska bylo všechno. Pokud máte rádi dětské knihy, určitě na to nezapomeňte v knihkupectví nakouknout. Mějte se a ahoj!